Dámy a pánové, nyní mi dovolte, abych zde přivítal našeho prvního hosta, kterým je Angelina Merkelová. Jako druhého nejmocnějšího člověka planety, což právě historicky znamenalo vlastně nejvyšší postavení ženy. A paní Merkelová umí moc dobře česky, protože v minulosti studovala. Tak tedy dobrý den, jak se máte? Guten Tag, dobrý den. Mám se dobrý, doufám. To nás těší, já jsem hrozně rád, že jste tady, protože mít v talk show takového hosta, který je určitým způsobem spjatý s Českou republikou a zná naší historii, má přehled, to mě skutečně těší. Tak, Honza, na kraji má malý kostický ten celý chleba. Celý chleba. Tak ten čas musíme nahonit, ne? Ivanka moc nekrájí ty chleba doma, že? No my sám doma nemáme. Chudák doma z jednou euro a je to všechno pořád. No tady u nás je chleba dost drahý. No. A ty na kraji, ty, já za tím připravím, já tam půjdu na druhou stranu. Takže v tohleto okamžik my dáváme první vrstvu, já. První vrstva. Co já to nějak nestříhám? To bude to, že to bude. S tebou bych chtěla mít hodomek. Tak, pod, a teď prostě doma nebo v tom zále. Je čas. Fotoně tu nebyla. Tak, máme první vrstva, dáme ještě do chodu, protože tam je málo. A teď zase další vrstva dále. On tam nemůže být tak nedobrý. To už by bylo hrají, to on je jim úplně hrají. Nesete na to udáti, tak. Dáme další cestu. Hans, nakonec dáme patická. Máme tak, patická tak. Dalo je, co by bylo. Tak, ale teď má zamírá to po a tak. A to je právě, to je vlastně ta mekaláda, já? To je základní ingredient.